Ahojte! Jo, tady ještě nikdo není. Tak počkáme. Ty jsi vzala ty náušnice. Jo, tak ty už asi úplně neseženeš. Ty mám po svý babičce z pravýho zlata a je to hodně vzácný, takže ty neseženeš. Viděla jsem je na Sheinu. Ne? To byla kopie? Určitě jo. To máš připojeno. Ahoj, Tome. Jo. Nemá, už to máš holku. No a co? Se s ní taky může rozejít, ne? Jako, co vám je do toho? Viď, Tome. No a Tome, jak se třeba máš? Víš, že už to máš tady dávno není. Já vím. To mi tady nemusíte říkat. Já to vím sama. Hlavně, že ty tady furt něco meleš, viď? All I want for Christmas is you. Mami, já mám livestream. Počkejte, já vás na chvíličku se připojím.